Tak a... No. Teď bude taky sranda pozorovat, jak elfové mají rychlejší jednotky, takže moje jednotky je nebudou stíhat dohánět a vzhledem k tomu, že jejich jednotky jsou střelecký, tak mě budou masakrovat z dálky, že? Počkej, to musíme se slat na někoho. Na vás už ne. Na vás. Ty už to vzdávají tyhle mí. Takže sem. Hodíme sem pavouky, kteří jsou víceméně k ničemu, protože... tady mají jízdu střeleckou, tam mě bude masakrovat dvojnásob. I teoreticky tady máme naši jízdu, tak můžeme se tam nějak probojovat, zkusit, ale to asi nepůjde. Tady z nějakého důvodu jdeme takhle bojovat. Kde ta čarodějnice? Mě to stálo všechno? 6 a 16. Je 22 a zbylo mi 5, měl jsem 30, to nesedí. Mě musel sežrat nějakou manu. Dobrá, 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 dobrá. Vozy, vozy, vozy. Vozy Grom. Grom vůz. Hele, Žibabo, víš, že by si mohla zajít... Počkej, pojď sem, pojď sem. Tak. Co je tohle z toho? Silnější proti jedinému protivníkovi. No máš jediného protivníka nějakýho. Ty vole, ten tak... Tohle z toho plný střelců, to je prostě tak... To bolí, hele, to bolí. A, jediný protivník, OK. To je stromák, ty vole, no tak to je výborný. Kde máme čarodějnici? Zde. To máš tak krátký dosah s tou modlou. Kam jdete vy? Zpět. Oni... To miluju, jak se to vždycky takhle... Napojí jenom... čtyři jednotky takhle se dotknou. Při útoku z boka nějak. Z boku. Tak, katapult střílí proč pro boha na... Kde je katapult? Tady. Katapulté! Ty pojď útočit na ně, pro boha. Jako... Sem. Kde to máme? Tady máme trolové na ty stromáky a naše jízda tady už dojízdovala. Skoro nic neudělala. Čau, Zraeli. Takže vy pojďte sem. Jo, tohle je, to je ty kráso, ok. Kde máme Ježi babu? Vole, kde jsi ty bábo jedna? Ty vole, tady je. Pojď sem, pojď dopředu. Ona nemůže nic sesílat, oni žerou něco. Oni žerou magický ty. Volumálně. Dělej, pojď, vylez z toho. Ty střelci? Střelci, útočte na toho stromáka. Vy nevím, proč jste zajeli sem. OK, tady z nějakého důvodu. Goblini. Sem. Kde je ten Yoda? Ten je tady, já ho... No. Čarodějnice dostává na kokos tady.
Ne, pojď sem, ty... Tak, užijte si tam toho šmejda. Okej. Vpřed. Vpřed. To zvládnete tady už. Co ty trolové? No, ty zmasakrovali. Okej. Načerpej magický síly, dělej bábo. A vy stojíte. A stojíte. What? No proto. Vpřed? What? OK. Asi to funguje. Palte na ně. Já mám rychlost kolik? 37. Jeho střelci mají rychlost 40. Takže já s pěchotou je nedoženu nikdy. A já... Ona ne... Já nejsem schopen dočerpat manu. Velitel je tupec, jo, to jo. S Orionem tam nemá cenu bojovat, když je kolem mě ještě další 10 regimentů, tyjo. Jako fakt asi ne, ale. A, okej, čarodějnice asi nemá co dělat, protože vole, všechnu manu mi sebrali. Nevím jak, ale dobře, nějaký kouzlo na to asi. Ještě mají střeleckou jízdu. Proč to na ně? Hele, došli mi trolové konečně, výborně.
Díky za tvůj odborný vhled do problematiky bitev s lesními elfy, GGDDP. Se ne to k ničemu. Jste tam úplně k ničemu tohle už. Ach, jo. Čísla. Jasně, zničí mi to zase, ale proč ne? A Durtu oblíhá tohle, ok. Durtu obléhá tohle, ten zničil tohle. Já mám peníze asi na dvě kola, na tři. Jo, tady má, on tady má další armádu, že jo, proč ne? Ani kdybych chtěl, tak to nedobiju teďka, že... se tam bude Yikes. Okay. The Great John. Jsme přišli o dva regimenty, o tři, no teď jsme jeden spojili, ale přišli jsme o jednoho goblina, a co jsme přišli ještě? O ty orky, nebo co jsme to měli, nebo jiný gobliny. Co jsme přišli. No to dobije, když bude chtít. To se tomu neubrání, jako ani náhodou.
Ani náhodou. Takže tady jako asi nic, no tady. Tady to nedobijeme. A tady... Tady nevím jak, dal dohromady další armádu, co tady za posádku. Posádka je šajze. Tak jo, takhle to jdem dobývat tohle. A blíštivá zástava, 4 velení, to nechci. Nebo chci, no, velení, komu dáme velení. Asi obyčejně. My jsme tady pocuchaný ještě ke všemu, takže to bude teda fakt zajímavá bitva tohle. Ach jo, kde se bojuje. Kolik má střelců? 4, 6 a 2 střelecký. No co se dá dělat? Co se dá dělat? To vyhrajeme? No pravděpodobně jo, ale jaký to má smysl? Co dál? Lesním elfům se neubráním tam. Ty na mě posílají jednu armádu za druhou. Nám přijdou posily tady. Já musím počkat, až přijdou posily. S tímhle se tam vrhnout nemůžu. A tady máme nějaký nový masíčko goblinský. Půjde do čela. Vy byste mohli jít. Počkej, jde konec mapy. Je tady. Shit. Se nikam neschováte. Tak se schovte sem. Skřípal, tyjo, dostal na budku minule, tak to má blbý. Vy tady zůstanete na tom levém křídle, jste taky neschopný stejně. Pojďte sem a naši poranění trolové. Máme jenom jeden řádný regiment. Tyhle dva jsou takový pocuchaný. Kdeže by to měli přijít? Jo, tady. Až teďka. No, vák půjde do čela, to je jasný, jo. A... Vák bude dělat živý štít. Boha, jak to ten počítač rozmisťuje. To jsem já ve vybíjené, zůstaň v levém křídle. Chceš říct, že sloužíš jako... návnada? Co, Azraeli? Sloužíš jako návnada? Shiften! Boys. Tak, co to je jízda, že jo? No jasně. A vlevo má taky jízdu, no jasně. A... nevím, jestli já úplně chci... No, to je jedno, asi. Být navnady je taky práce, co nikdo netvrdí, že není, ale... A dokonce jako je to důležitá práce, ale... Jaká, že? Tak si rozmístěte, dělejte. Chásko jedna lína. Pojďme postoupit vpřed. Zatím lehce. Dobrá, náš hlavní voj. Tady napadne tuhle vesnici.
čestná funkce osobní sběratel šípů, říkají mi jehelníček. Vždycky vidět, když se napiješ, že jo? Kluci v práci mi říkají jehelníček, kluci v hospodě cedník. Co na mě se sílá ten šmejt zase? Jo nic, já mám Kainův meč vlastně. Jdeme dopředu a jsme neporazitelní. This is gonna get messy. Yeah, boys. Sesí lidé nás kouzla. Co dělám, Kainův meč? Kainovo šílenství, 15 sekund, kontakt, rychlost, tam Kain způsobí zranění kouzlem, obrovské následně. Se pohybující pole, jak to má dosah? Go. Možná bych na sebe asi neměl nechat už takhle střílet, když už jsme teda takhle blízko, že? Takže hoši vpřed. Proč zase se neukazují ty šipky, jo? Toho útoku? Já vám nevím, občas to teda jako blbne. Vpřed lučišníci. Lučišníci vpřed. Vy zautočte na to. Já tady se ukazuju, ale jenom krátce. Taký kratičký šipečky. Lučišníci sem. To nevím, jestli bude stačit. Vy pojďte sem. Tak, vozy pojďme sem. Absolvoval jsem už elfí akupunkturu. A vás pojďme dát sem. Tak. Asi bych měl jít bojovat zase. Kde máme toho borce s tím Kainovým mečem, pojď sem. Tak, kde máme tady vozy. Do nich nenajedete asi, protože vás sejmou. Vy to palte na ně. Vy soustřeďte palbu sem. Vy se vrhněte přímo semhle. Vy zautočte sem, vy si najděte svůj cíl. Vy počkejte a vy se ještě přibližte, pojď jste daleko. Tak, naše jízda střelecká. A pojďte hrašit tyhle ty čuníci sem. A pak na ně. Nikoho jsme zapomněli? Troly, ale ty jsou zraněný. Ty tam posílat úplně nechci asi. Tak, ono by to chtělo samozřejmě někoho na nějaký takovej flanking, že? Blue. Tak, kde máme ten Kainův meč? Kde je ten jejich Yoda? Hlavní tamhle. Tak. Přesně něco padej v rány. Wow, to zničí celý regiment, ten Kainův meč. Jesus. Go.
shifting, boys. Ne, ty vozy nesmějí kontaktně bojovat. Kde máme šéfa? Kde máme jejich šéfa? Tady. Kde je druhý borec? Kde ty tady boješ s tím, on s tím? Jo, ty boješ s dvouma naráz, ty vole, ty jsi dobrý, ale... Asi ne, kamaráde, nepotřebuji, aby si mi umřel. Ale střelci, já vím, že jste dobří, ale přestaňte se hrnout dopředu. Trolové, co kdybyste si dali ty jejich hrdiny? To by taky nebylo asi úplně marný, co? Možná... Karkaveli, vítej, díky za follow. Tady bonus k velení, šup. Vítězství? Vítězství. Paráda. Pojďte masakrovat ještě chvilku. Tak. Je tady konec mapy? Ne, ještě ne. Dožeňte ho! Je konec mapy. Už tady. Dožeňte ho! Skřípale! Máš nějakou rychlost? Rychlost vitalita! Sejmi ho. Šmejda. Naši válečníci prchají z bitevního pole? Proč, pro boha? Před kým? Vždyť jsme vyhráli. Kdyby to šlo tak snadno i s lesními ušáky, a tak co si budeme povídat, tady nebyla žádná armáda, že jo? Tady byli jenom obyčejní kopijníci a dvě jednotky hetových šermířů a námořní stráž, že to je jako půlka armády byla tvořena základníma jednotkama. Lesní elfové jako... Ty mají jiný jednotky. Tak, nějaký peníze jsme získali zase. Postup na vyšší úroveň. Vyplníme to, děkuju. Krásný, hezký. Dej mi postavení. Ty můžeš ještě něco tady vytot. Tohle to děkuju. Tak, teď na nás zautočí. A tahle armáda je slabá, takže to je v pohodě. Ty ježibabo zabij tohodle parchanta. Děkuju. Možná ti někdy přidáme do armády. Možná. Dobrá. Ty pojď sledovat tady asi sem, hlec. Tak. Stavět? No, co tady stavět? No. Kde jsem stavil tu lepší posádku? Tady? Kde jsem stavil trojku? Tady jsem stavil čtyřku, ok. Čekal bys, že lesní stvoření budou pacifisti? Pojďme asi tady trošku pospojovat. Nám to ušetří nějaký peníze. Devět kol, fuck. Tady můžeme něco. Můžeme nějaký ty... Jo, to bychom mohli. Tý bláho, okej. Okay. To vezmeme takhle. Naverbujeme dva tyhle. Co? A... Ještě něco by to chtělo určitě.
Jo, že bychom dali katapult, že bychom si vzali katapult. Tady v místním verbování to je na dvě kola, no. Já bych jako docela možná rád i příští kolo vyjel, ale to asi, to je z říše snů. To asi úplně nevyjde. A ty lučišníci, ty by chtěli, na ty budem čekat, ty bych chtěl pospojovat, ale ty jsou tak dobří, že se mi nechce pospojovat. Pravděpodobně ještě pěchotu, protože to máme 4 regimenty pěchoty, to je všechno, jako, toho moc nemáme, co se pěchoty týče. Takže dáme ještě jednoho fanatika nočního goblina na 5 regimentů. A tím posledním vyvoleným by mohl být katapult. Mám katapulty docela rád. Tak. Dobrá, no. Jídlo máme ještě jedno kolo, tak příště něco uvaříme. Příště něco uvaříme. Jsem zvědavý, kam se pohnou lesní elfové. Kam? To je hezký. Tak jo. Tak jo. No. Dá se 20 miliard střelců. Proč ne? Proč ne? A jenom 5 máme. On prostě nefunguje. Okay. Aha, ještě na nás utočí odsaď. Posily, jo. Okay. My zbyli jenom 2 katapulty? What? Okay. Co s tímhle mám jako dělat, prosím, neví nikdo? Okay. Holy fucking fuck. Negativní výsledek jak výsledek, aspoň jim způsobíš ztráty, které hned doplní. Tak smutný pohled na tu naši armádu. Čau, Hitzwokere. Kdo jde sem, pro boha? Okay.
Je v tom bordel, pánové. Je v tom bordel, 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 bordel. Tady ty mrtvý střelecký regimenty. Co jste zač? What? Je to střelec, to jsou ty střelecští pavouci. Moc se netěšte, hoši. Ach, pojďte vy, hippízáci. Ještě nestřílejte. Teď poltám. Zásah solidní. To jako oni fakt mají takový dostřel. Oni nedosáhne na ně. Já bych měl spíš útočit na střelce jejich, a ne na pěchotu, na pozemí. Oh, fuck. Okay, to není dobrý, musíme zaútočit asi. Protože to jako, co s tím tady budeme dělat. My se nechci ale opouštět naši pozici, ale jako úplně tady nevidím ani kouzla, prostě mi nedosáhnou nikam dál. Okay.
palte furt na ně. S váma asi to zapíchneme semhle a vás tady zatím necháme a uvidíme. Tihle ti, no, ty jsou furt dole, dobrý no. Grome, ty si poraď s tímhle šmejdem. Dělej, kdo to je to? Vy sem a vy soustřeďte palbu na tyhle ty šmejdy. Ty tady zůstaň, protože velení, vy zautočte na ně. To jsou jezdci si štíty, ty nedoženeme a nikdy komu se zbláznili. Vy sem, vy pojďte sem. A zabijem to přerostlý kuře. Tak, kde jste, jste zde, vy se zkuste probojovat, vybojujte s nima, ty děláš tady co trole, ty máš být tady, vy palte asi dál všichni, ty vyvolej ty pavoučky jedny tady, tak. Čarodějnice by mohla ještě na ně udělat to velení, tak. What the fuck? On to naháněl až do zádu. Já, tak to je výborná záležitost, ale to je výborná záležitost. Tady je nějak moc jednotek, vy se odpoutejte. A běžte dál, tady ty bys mohl taky nějak bojovat, pomoct aspoň. Vy soustřeďte palbu na ty střelecké jednotky. Nás vylákávají dál a dál a dál, oni vždycky ustoupí a začnou střílet. No. Ty troly tady vytáhli až sem, tyhle vytahujou až sem, ty král. Jako ne. Vy ne, vy útočte na pozemní jednotky, vy střelci útočte na tyhle, ty šmejdy lítavý, ty kuřata, kde je ten pitomej grom? Dělej, čarodějnice taky, dělej. Co to je, dur? Ne, stromák. Dostav ho. Jdeme, kde je ten šmejt jejich tady? Pojďme sejmu. Hmm.
Už nemáte munici? To je jako fakt? What the fuck? Počkej, přehled. Ne, ty zdrhaj, vysem a vy na ně, tak dobrý. To je skvělý, že jsi zastavil tuhle jednotku a já chci, aby si... Ne, moje čarodějnice je zraněná. Aha, kde je čarodějnice tady? Kde je Grom? Tady. Dělej, sej mi. Tak, co tady? Trollové. Vole, to je všude někde něco. No, hurá. Jesus. SpaceX dnes startuje 20 minut do startu. OK. Nestartovali náhodou ve čtvrtek? Měli zamračeno. Dneska už zamračeno není. Piu. No, nic moc jsme to nestihli rozsekat. Ty vole, já ti snad zatleskám. Plánují zážeh nebo výbuch? Ano. Výbuch už měli dneska, tak plánují zážeh asi. Tak to byl zase boj. Takže Grom přišel o elitní lučišníky. OK. Dobrá, no. 3% doplnit, ty vole, to má smysl a lepší asi než drátem do voka, ne? Teď mi dorazí nějakou třetí armádou. Jole, ne. Já už nechci. Nepřítel zabit v bitvě. Odhalený pokus o přepadení. Já, celá armáda tady velká. Joj. Ne. This is my land. No, není, kamaráde, je to jejich. A má úplně delší dosah než... Fuck. I když my máme plno, počkej, my máme docela plno. Ten dostal tak na hovnovák, pardon, ale úplně jako totál. Ulož to, je o co stát. Grom the Pouch. Aha, není skoro vůbec zraněný, jak to? Počkej, a doverbovali se mu ty jednotky? Jo, doverbovali, okej. Okay. Máme nějaký šrot máme.
Musíme si uvařit ještě. Jaký střelce by to chtělo, co kamaráde, asi od tebe? Asi takhle jenom. Uděláme to jinak. Jako f... Proč se to spojilo s tímhle? The tribe's ready. I'll get here. That's fuck. To už asi jedno. Orc Slayer. Ježíš, já jsem tě fakt vypškej. Aha, já jsem tě vyměnil. Mám ho doplní rychle. Pane, porazím, no. A tady je další armáda. Jesus. The Goblin King. Who should we tap? Ach jo, takže ty tady načti si to vlastně. Co? Ne. Už ne, ale. Už ne. Cháme to takhle. A s tebou můžu já vjet na moře aspoň? Nemůžu, ty, no, tady není nikde žádný. Můžu vjet sem a to mě nezachrání. To mě spíš zabije. A můžu se stáhnout opět někam dopryč. Sem. Podzemí asi evidentně jenom u mě. Okay. Na našem území. A s tebou můžu jet sem dál. Jenže tenhle ten Jouda, ten má dosah. Počkej, má dosah. Může sem až. Jenže pak na mě zautočí ten Jouda. Chci na něj útočit? Ten má už lepší jednotky trošku. Ten má elitní jednotky. Ne, nevycvičený, ale elitní. Dobrý jednotky. My nejsme úplně tady 100% fit, takže to by nebylo hezké, to by nebyla hezká bitva z hlediska budoucího nějakého působení tady. Jediný, co já můžu, je ujet. Ujet mu. Sem ne, tady by to bylo asi blbý. Ale můžu ujet sem zase. Tady se schyluje k velkým bitvám. Wait, co tady dělají? Ne, ještěrky do toho. Já bych potřeboval na moře už se asi dostat. Tak jdem, jdem pryč. Okay. It would breach my vow. Dobrý no, tak jo. super. Nahlejte se, já to asi uložím. Protože tohle evidentně jako je velmi, velmi nemilé. To ježišmarja, to je kampaň tohle. To uvidíme, jestli to přežijeme tady. Tady se musíme nějak dát dohromady a zničit Durta. Durta jako, asi ho zničíme společně s tou posádkou. Tak asi jo, ne asi, ale určitě máme ještě vák. Pocuchaný, ale máme. To je dobrý vák, ty jo. Nebo dobrý, no, s trolama. Ale... Jo. Jsem chtěl tady vyplenit nějaký sídla, ale... Ještěrku si ještě nežral. Počkej, tak si ještě uvaříme. Když to zabalíme, něco novýho zase. Ještěrku si ještě nežral, no. Ještěrku jsme ještě neměli, ale... Co z ještěrky? Ještěrky jsou moc silný. Máme jednu silnější frakci za druhou. A vytvoříme ten krabí, pochoutka z krabího ducha.
Potřebujeme tohle a potřebujeme oranžovou a modrou. Modrá získáš náhodné množství zlata. Pele, gobliny. Takže tohle a asi dáme tohle a tohle. Okay. Tohle, tohle, tohle. Nový recept. Hej! Kotel králů. To je svinstvo. A. Oh. Tajný recept se objeví. Odměna. Aha, odemknu všechny pozice k vaření. Oh. A jo, bychom splnili ten její úkol. Přivolili jsme bohatý zase. Takže nám to odemklo tohle to. Smažená prouhatá ryba. Pff, výborně. OK. Ale nemáme ingredienci, chybí nám tahle ingredience, což je tohle, což je žloutek z pavoučích vajíček. Jo, to je krásný, helejte se, no tak počkej, tak já to ale uložím. Uložit. Jasně, přepiš to. Dobrý, jak jsme si uvařili eskou ňaminu a jo, necháme si to zase na příště.